Přípravy Máje na její vyzvednutí jsou velmi náročné. Skvělá týmová práce pod tím správným a zkušeným velitelem vyzdvihla i v Šardicích Máju k nebesům a šardický hody 2022 byly tímto zahájeny. Jak probíhají hody v Šardicích? Začíná to pátkem, to je dnes, stavíme Máji a potom v sobotu večer je zábava s cymbalovou muzikou Harafica, v sobotu ráno postavíme Majky Uholek, večer je sobotní zábava, tam budou hrát dechová hudba Legrouti, cymbalová muzika Kapric, potom v neděli bude mše, se potkáme tady u Orla a půjdeme k prvnímu stárkovi, k druhému stárkovi pro stárky a zase se vrátíme sem pod zelená. Jaký je úkol stárek během stavění Máje? Tak je potřeba nachystat fáborky na vyzdobení Máje a se stárkou rozlíváme víno a burčák těm, co staví a těm, co se dívají. Mě by ještě zajímalo nazdobení té Máje. Má to nějaké pravidla? Já jsem si všimla, že tam vlastně vážete různé barvy stuh. Tak jak to vyjde a většinou se snažíme, ať třeba nejsou dvě stejné vedle sebe a ať je to nějak jako hezké a hlavně všude okolo, aby nebylo na jedné straně víc a na jedné straně míň. Na velkou Máji se dávají jenom stužky a na stárkovské Májky se dávají růžičky. Úkolem stárku je neustále doplňovat energii mužům, kteří pomáhají stavět Máju a také všem divákům i přísedícím, aby měli dostatek energie držet pěsti. Obecní úřad jako každý rok vyrobil šátky s popiskem Šardický hody 2022 a stárci zase vyrobili speciální nosiče na štamprle, aby roznášení bylo efektivní. Během celého stavění Máje hrála mladá muzika ze Šardic. Paní starostko, jak významná událost pro obec Šardice jsou hody? Tak hody jsou nejvýznamnější církevní svátek naší obce. Kostel svatého Michaela je zasvěcen tomuto patronu. Je to, náš kostel je starý, starodávný, je to vlastně nejvýznamnější památka v obci a jsem velmi ráda, že se tato tradice podařila udržet a jsem v letošním roce jsem obzvláště ráda, že máme 4 šikovné stárky, kteří vlastně si vzali tu organizaci hodu pod svůj patronát i s jejich rodinami a všechno zajišťují. Máme trošičku problémy s Májkama, protože vlastně, jak všichni víme, v obecním lese nás taky postihla ta kůrovcová kalamita, takže s těmi Májkami je problém, ale obnovila se tradice stavění, ručního stavění Máju, což můžete teď vidět a věřím, že se tato tradice i nadále uchová. Kdo má celé stavění Máje na povel? No tak to začíná vlastně už tím, že Chasa jede pro Máj, takže to už je taková organizace. A je to samozřejmě Chasa, pomáhá tam pan Josef Schneider, Joška Schneider, Pavel Padalík, který vlastně tu Máji čistí a pan Vlašic, který tu Máju spojuje. Takže a samozřejmě naše technické služby, protože bez těch chlapů by to nešlo, kteří zajišťují to ostatní. Ale samozřejmě Chasa, která se to musí prostě postupně naučit a naučit zase ty mladší, aby prostě ta tradice pokračovala. Hlavním koordinátorem stavění Máje byl již tradičně pan Josef Schneider. Jak dlouho? Pod vaším velením se staví Mája v Šardicích? Tak pod mojím velením stavíme Máji asi v roku 2004, ale ručně stavíme od roku 2001, kdy nám pomáhali kamarádi z Bukován. Zkusili jsme to 3 roky a pak jsme si řekli, že to zkusíme sami a od té doby vlastně fungujeme tak, jak fungujeme. Jak těžké je skoordinovat zhruba 40 mužů, které jsem napočítala? Tak je to celkem těžký, ale už jsme tak celkem sehraní, že ke každé hůlce si postavíme od nás domácího a ti už si hlídají ty chlapy kolem dokola, ale sami jste viděli, že některý okamžik je to celkem složitý. Nakonec vidíte, jestli to podařilo a Mája stojí. V rámci stavění Máje se v obci konala ještě jedna důležitá událost, a to zasazení jaderničky, které slavnostně hudbou doprovodila šardická cymbalová muzika Denica a zpěvem mužáci ze Šardic. Dneska tady v rámci teda toho dění kolem hodu jsme zasadili moravský národní strom, což je jabloň, a je to konkrétně odrůda jadernička moravská, což je prastará, odedávna pěstovaná moravská odrůda. Ona trošku připomíná vlastně celou Moravu, protože ona je velice nenáročná, velice skromná, ale i v těch nejhorších podmínkách dává velice pěkné výsledky pěstitelské. No a to je trochu osud Moravy, že častokrát dostávala hodně zabrada, přesto to kulturní dědictví a to, co všecko světu dává, si myslím, že na tak malou zem není málo.
jakému výročí byla zasazena? Ta jadernička dneska byla zasazena při příležitosti 1200 roku trvání země Moravy, nebo první písemné zmínky o Moravanech. Co se týká umístění, zasazení té jaderničky, musí to mít taky nějaká pravidla? Ne, to my jsme to zvolili, toto místo, je to v centru obce, je to vlastně takový jako, ano, přirozený centrum obce u kostela, tady ten domeček je jeden z posledních takových šardických opravdu tradičních zachovaných domečků. Zasazení jaderničky byl přítomen i pan Jiří Novotný z iniciativy Morava 1918. Jakou tradici má zasazování moravských národních stromů? No, prostorově ta tradice už teďka po celé Moravě, protože ten moravský národní strom, tu jaderničku, sadí řada obcí od jižní Moravy až po severní Moravu, řada institucí, vzdělávacích institucí, kulturních institucí, anebo taky jednotlivců, soukromníků na svých pozemcích. Co se týče hloubky časové, ta není veliká, protože jako symbol byla ta jadernička vybrána vlastně relativně nedávno. A to na základě úvahy, jestli je Moravě zapotřebí propagovat pouze české národní symboly. Když si člověk uvědomí, jak ta Morava je vlastně zašlapaná, tak nám přišlo jako přirozené, že bychom skutečně měli mít i vlastní národní strom. Přesně tak. Morava je kultura, Morava jsou tradice předávané z generace na generaci a přejeme i této znovuzrozené tradici, aby našla své pokračovatele a ochránce.